Zdár, tady jsem... Nebudu to točit znovu, ty vole. Zdár tady, Staroida. Vítám u dalšího videa. Tak je to tady. Jedu do práce, první pracovní den v Praze. Takže jsem si naplánoval, že z toho natočím nějaký jakoby vlog, no, jenže já nevím, jestli vůbec budu něco stíhat a tak. Takže teď mám začátek, pak po cestě natočím něco a pak zkusím něco v té Praze střihnout a tak. Takže jo, jdem na to. Spal jsem tak, no ani ne 5 hodin, protože děcka už po 4. hodině začaly různě řádit, hlavně mladší prce, ten už se převaluje a tak. No nic, naordinoval jsem si to sám, chtěl jsem stihnout ještě jednu hru Heroesu, kterou jsem prohrál. Takže tak. Tak jedu. A jaký mám pocity? Dobrý bylo, že jsem si to pořádně uvědomil až jako včera večer, jsem to čel takový nervózní. Když nervózní by měl být člověk třeba před pohovorem a ne, když tam nastupuje, že? Ale prostě nějak to prostě člověk najednou pocítí, jakoby ten, jak se ten proud života, jak se stáčí úplně jiným směrem. Tak je to taková jako nervozita, no. Rozklepanost. Taký chvění, jsem chtěl říct, chvění. Jo, ale jak v pohodě. Teď jsem si říkal, že doufám, že mi bude vedro, protože jsem mi nechtěl jít v kraťase. Jen naběhnou první den do práce v kraťasech je takový jako odvážný moc asi, no, nevím. Jako oblek tam nosit nemusím, ale tak, takže asi to bude v pohodě. A je to zajímavý taky v tom, teda že první pracovní den, že... To je utahanej začátek, no, tak stejně, pokud vás to zajímá. Je to zajímavý v tom, že to je teda první práce, kde nastupuju, kde je, já nevím, jak jsem říkal, to personální oddělení, že to je jako velká prostě společnost. Takže i ten jako první den má nějaký jako docela promyšlený harmonogram. Ale počkej, já mám tady za sebou to stíní toho Supermana, mám pocit, že to je taky jako rušivý, no, ale to je jedno. Bude to tam. Tak, že ten první den má nějaký jako harmonogram, jo, že když jsem nastupoval někdy dřív do jiných prací, tak to bylo takový jako, že jsem přišel, no, a tak se mě někdo nějak povinoval a nějak to jako dopadlo a dostal jsem nějaký první úkoly, aby ten člověk to mě zaučoval, aby mohl si dělat svoji práci a nezdržovat se mnou a tak. Jo, a že to tak nějak jako, ale jako v pohodě, že jo, teď on to tolik nejde. Jo, ale pak má člověk, třeba jsem by měl seznámit s nějakýma jako pravidlama, směrnicema a tak, tak takový jako směrnice, že se nesmí pít a nevím co na pracovišti, tak to je asi docela normální. Nějaký věci už jsem měl ve smlouvě, opřešte se, ale... Jo, ale prostě nějaký jako, jako směrnice, které jsou buď někde na intranetu, nebo je vás třeba někdo zaškolí. Ale důležité věci jsou jako kuchyňka, kde kolik kafí denně si můžu dát, jestli je mlíko zadarmo, což já stejně neřeším. Vzal jsem si svoje mlíko, abych měl na kafe. Jak se chodí na obědy, kam třeba, nebo tak, jestli si tam můžu vzít svůj oběd. Takže strašně důležité věci. Taky to je firma, taková ta moderní, kde je prostě nějaká relaxační zóna, jo, fotbálek, poleční. Tak jako, jak se to může používat, jo, jestli můžu v pracovní době, nebo jako, jestli si se tam dělají čárky a tak. No takový ty věci, co se týče pracovní jako činnosti a výkonu, tak to je asi normální, ale ty věci, co jsem nikdy nezažil, tak to bude zajímavý na vyzkoumání. Takže dopoledne bude nějaký takovýhle zácvik jako globální, který se dělá asi standardně pro kohokoliv, kdo tam nastupuje na jakoukoliv pozici, tak nás tam bude asi víc. Který nabírají těžně lidí. A pak už jdu do toho svého jako oddělení, kde mě přivezme jako šéfík Oyabin, japonsky Oyabin. A představí mi adaptační plán, to jsem se taky usmál. To je super právě, to je to, co jsem jako tak nějak vyhledával v té práci, no, jako trošku sofistikovanější dle věci, když se za tím bude skrývat zase úplně to, co je v těch malých firmách všude, že jo, ale že to takhle někdo nazve a že to má nějaký řád trošku, tak to mě bude bavit. Takže uvidíme. To je asi pro teď Čech, jo.
Mě přepadne spaní a já chci jít, jako mám jedu s rezervou půlhodinovou, abych jako nepřijel pozdě, když to je od 10:30 se začínáme, to je dobrý čas. Ale ještě abych se musel někde třeba dáchnout a tak, což bych udělal, kdybych usínal, ale tak by mě to zdrželo. A pak něco v té Praze, z ruky natočím nebo tak a budu se snažit to dělat tak, aby nebylo poznat, co to je za práci. Ale i když, kdyby to někdo chtěl zjistit, jak to zjistí stejně. Tak jo, takže zatím čus. Pro mě to bude tak 2 hodiny, minimálně ne víc, no možná mít. Ale pro vás to je jenom jeden střížek, tak zatím. Tak už jsem v Praze, a i přes drobné komplikace s parkováním a dopravou jsem to dostal do přestih, tak jdem na to. Jakož jsem opravdu vyrazil s dobrou časovou rezervou, tak si dneska rozšlupnu, dávám si tady kafe, ale samozřejmě Starbucks je dost drahý, ještě se sojovým mlíkem. A já jsem zjistil, že vlastně tím, že když ještě budu platit parkování, někdy když nezaparkuju teda zadarmo, a MHDčko, tak ono se to celkem prodraží, i dražší víc benzínu, tak to, tak abych třeba ten vyšší plat nějak jako suboptimalizoval, tak budu muset různě to vymyslet, našetřit a tak, takže tohle si jako dovolovat moc nebudu moc. A tak jde o to, že při tom školení nebo tak, kdo ví, jestli bude čas na kafe, já jsem rád, když si můžu dát někdy kolem rána, když si můžu dát kafíčku a tak. Takže sice jsem za sebou mlíko, ale kdo ví, jestli na to dojde. I se mě podařilo natočit něco na ulici, jak jste viděli, ale to vzhledem tomu, kolik tady chodí kolem lidí, tak to, na to jsem úplně necítím, no, nejsem si asi a tak. Tak jo, dám si kafíčko, počtu si respekt, protože jsem offline a pak vyrazím. Tak to mám další vstup. Tady jsem navštívil naši místní terasu. Teď zrovna, ono už je nějaký odpoledne, měl jsem už 3. kafe, dneska jsem nějaký takový vyřízený, tak to nebude asi moc akční teď. Trochu tady fouká, takže kdyby to rušilo, tak sorry. Už jsem nějak jako zapracovaný, mám svoje místečko, procházím si nějaký interní dokumenty. A to jsem chtěl říct, protože jsme měli nějaký to interní zaškolení, jak jsem o tom mluvil. A bylo to super, to mě hodně bavilo. Jo, projevilo se to, že prostě velká firma tak má procesy a takovýhle věci. Dozvěděl jsem se, že to je něco, co se dělá relativně čerstvě. Takovýhle nějaký roundup jako s těma novýma lidma, že se jim dělá nějaký takový jako zaškolení a tak. A jen chci zmínit nějaké věci, co mě jako na tom potěšili, zaujali a tak. Začnu vlastně od konce, protože tam byla samozřejmě část BOSP, bezpečnost práce a tyhle věci, co musíte tím vždycky projít a podepsat, že jste tím prošli. Já už jsem jich pár vlastně absolvoval, ale tohle bylo dobrý, protože ten týpek, co nás takhle zaškoloval, tak fakt to říkal s takovým jako zápalem a prostě fakt jako to nevypadalo, že to je jen taková formalita. Takže vždycky to bylo takový jako v těch jiných pracích prostě jen to tak jako formálně, jako že jo, že jsme tím prošli. A tady to fakt jako bylo dobrý k věci, co se týče prostě požáru a těchto věcí, že fakt jo, to mě překvapilo, jo, že se na to takhle dbá a trochu mi to spravilo mínění o téhle agendě. A další věc, co mě pobavila hodně, že tady v té firmě se zavádějí nějaké jako nové věci a úplně z toho bylo vidět, jo, je nějaká internetová aplikace a pak nějaký jako tady chování mezi lidma. A bylo vidět, nebo jsem z toho vycítil, i jsem si to potvrdil, že vlastně to jsou věci, které jsou tady relativně nový. A vlastně my jako noví lidi jsme ty, co to máme od začátku a pro nás to je prostě přirozený, ale třeba ty lidi, co tady jsou dlouho, roky, jo, 10 let, 20 let, tak pro ně to je novinka a samozřejmě takovýhle novinky oni těžko jakoby přijímají, že jo. Takže my jsme vlastně takový, jakoby, misionáři nebo jako přinášíme vlastně tuto změnu, že my ji budeme používat prostě přirozeně a tím vlastně budeme motivovat ty lidi, co už tady pracují dlouho, aby to jako taky používali, jo? Takže to je zajímavé jako zneužití prostě těch nových tváří, což je samozřejmě super a já zrovna jsem pro využívání různých těch intranetových věcí a tak. Jedno má takový charakter do sociální sítě, takže to je jako super, takže to rozhodně hodlám podporovat, jo, i když, no, prostě tak. A příště, co chci říct, že součástí toho bylo nějaký jako prezentace jakoby těch firmních hodnot, což takový ty vize, mise, hodnoty a tak, to jsou taky většinou, to jsou takový jakoby formální věci. Ale jako já taky hodně vyznávám a uznávám, protože to prostě nějakým způsobem vokalizuje
tu firmní kulturu, jo? Takže samozřejmě, když se to definuje, tak by to mělo odrážet to, jaká ta firma reálně je, nebo jaká chce být jako z pohledu třeba těch toho vedení a tak, nemělo by to být něco umělýho. A tady, jak to je popsané, tak tomu právě docela i věřím. Takže to je zajímavý. A jakoby ty konkrétní hodnoty, jako týmová práce a já nevím, inovace, dokonalost, jsou takový jakoby obecný, ale pak tam byly vypsané jednotlivý podbory, který fakt to hodně specifikovali, jo, já nevím, třeba nebudeme jednat nahodile, jo, u nějaký jako snahy o dokonalost a tak, jo, nebo že tady není místo pro nějaký zákulisní praktiky a tak, to jsou všechno věci, které jsem v různých formách prostě zažíval. A třeba si myslím i doteď a myslel jsem si, že to k tomu prostě patří třeba nějaký takový jako až politický jednání, když je potřeba prostě třeba protlačit někde něco a tak. Ale tady jakože pro to není místo, no, takže prostě fajn, super, to mě těší. A zároveň je dobrý, že je takhle napsaný, jo, jakoby nějaký ty hodnoty, podle kterých pracujem, tak vlastně je to něco, čím takový vodítko pro mě, čím se jako, když se budu řídit, tak budu jako v souvladu s tou firmou. A zároveň je to něco, co já můžu požadovat po těch lidech, jako když s nima budu třeba jednat, spolupracovat a třeba budou dělat něco, co vlastně s tím není souvladu, tak já můžu říct, hele, vole, tady máš tyhle ty naše hodnoty, tak se koukej s nima stotožnit a takhle si jakoby, že to je jakási formální autorita, to je jak nějaký desatero nebo tak, no. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. No nic, ještě tady mám chvíli času, takže si jdu procházet ještě nějaký dokumenty a pak ještě je po cestě, určitě natočím něco a v autě a takhle. Tak jo. Jo, ještě jsem zapomněl říct, no to bych to měl říct vlastně na začátku, protože to je jedno. Takže bych tam pak střihnul, no to je jedno, ale že jsem zase v nějaký fázi na sebe prásku, že teda točím na YouTube. A už to tady nějaký lidi vědějí, takže pokud se na to mý nový kolegové koukáte, tak vás zdravím a těším se na spolupráci. Tak jo, tak zatím a budíme se u dalšího vstupu. Tak už mířím k autu. Čeká mě cesta domů, ale to už snad zvládnu. Trošku hladové, tak si dám ještě jednu tyčinku, co jsem si vzal sebou. Kde pak mám auto? Bylo to super dneska, jsem nadšen s kolegů z prostředí a tak. Konečně mám taky telefon s netem. Dostal jsem iPhone, dostal jsem nabídnout, že si můžu vzít iPhone. To jsem souhlasil, protože jsem v životě neměl žádný polský produkt, takže hned zkouším. Tak uvidím, ale natáčím pořád na ten svůj starý, na to jsem zvyklý. Tak jo, už jsem u auta, tak sednu a ještě něco natočím asi zevnitř. Tak už jedu. Díky navigaci jsem se vymotal správně, ale koukal jsem, dával jsem velký pozor, kudy jedu, abych mohl příště bez navigace, kdybych jel tudy teda. Protože si zítra to zkusím hodit na ten Černý most, ale hlavně až pojedu, tak vidím online i obsazenosti parkovišť, tak se budu moct přizpůsobit. Myslel jsem, že natočím, až budu se blížit domů a tak, ale to možná budu nějaký vyfuslej, teďka ještě jsem si dal tu tyčinku, jak jsem nabitý energií, ale budu muset tankovat, kolik to tady máte. No, tak já tady to budu tankovat. No ty vole, to je drahý jak svině, tak to ještě vydržím chvíli. Snad. A jediný, to jsem měl obavy z té práce, z toho nástupu, že já jak jsem končil v té minulý práci, jo, aniž bych ji chtěl nějak hanit, tak prostě už jak jsem věděl, že odcházím a tak a skončil ten hlavní nápor práce, tak už jsem postrádal hodně jako motivaci pořádně do toho se zapojit a pořádně makat a tak. Jo. Takže jsem dotahoval nějaké věci, předával a tak. Tak jsem si říkal, aby tato jakoby nálada se mi neprojevila i tady, abych cítil správný drive. A ta obava se jako nenaplnila vůbec, jo, protože to je fakt taková totální změna, ale nový prostředí a výzvy, že to vůbec jsem na to nemyslel, jako fakt je to dobrý, no, v tomhle tomu. Takže to bude fungovat. Uvidíme, jak se najedu ten režim vstávací a tak, protože ta cesta je na dlouho. Dneska byl proces takový smutný, že musím jít pryč, protože jsem byl teďka dlouho doma, že jo. A on je zase teďka v nějaký nový asi fázi. Nějaký našeho vztahu, protože i takový komunikativnější už se s ním dá jakoby domluvit, i s tím mladším bráchou funguje už jak zase líp. Nebo tak jako víc si vyhraju spolu a tak. Takže to víc o té domluvě a o tom, abych se mu věnoval o to víc, no. Takže jo. Už to nebudu natahovat. Díky za dokoukání. Pokud se vám blogísek líbil, tak hoďte like.
komentář napište, už ani nevím, o čem jsem mluvil během dne, takže můžete něco přihodit a uvidíme se u dalšího videa, ale vůbec nevím ten režim, jakým budu natáčet a tak. Takže jo, mějte se a u toho dalšího videa se uvidíme. Čau.